to je to takové indie game studio, kde se snažíme dělat mobilní aplikace primárně. A v podstatě dnešní prezentace bude o naší druhé hře, která se jmenuje Nigby a která shodou okolností konečně prorazila vlastně na všech trzích, ať už se bavíme o Google Play nebo o iOS a podobně. A budeme se bavit, co všechno nás při tomto vývoji potkalo za strasky a jak to celé vlastně probíhalo od původního konceptu až po samotný publishing. Tady někdo z vás, kdo tu hru zná, nebo? Tak abyste si představovali, o čem ta hra je, tak tady mám nějaký trailer. Celá ta hra je v podstatě o tomto díle Pejskovi, který vlastně ztratil svého pána, což je jako poměrně dost absurdní zápletka, ale je to opravdu tak. A on skrze tyto pozorovatelné světy se snaží vlastně toho pána najít. Těch levelů je tam dohromady 8 plus závěrečný boss fight. Průměrná doba je od 2 hodin. Od 2 hodin až po 12 hodin záleží na tom, jak je ten hráč vlastně zkušený. Protože to bude spíš trvat těch 12 hodin, protože už je pokročilý vlastně platformery. Tato hra je vlastně multiplatformní, to znamená, že vyšla a stále ještě vychází a bude na všech možných mobilních i nemobilních platformách. Takže v tomto případě je to ten Android, potom iOS, další šílená zařízení jako je Ouya a GameStick budou následovat. Na Mac App Store už tato aplikace je k dispozici a chystá se teďka vlastně s tím. Takže něco málo o našem dobrovolném studiu. Jak vlastně takové studio vzniká? Takové studio vzniká, že s vaším kamarádem pracujete v nějaké firmě, která dělá reklamy. Řekněte si, tam už tě to nebaví, ty reklamy stojí za prd, chtějí po nás samý blbosti s proměnutím, pojďme si dělat něco vlastního. Tak si řeknete, začneme dělat hry. Jenomže, jak vlastně začít? Tak primární, alespoň u nás, to bylo, že my jsme řekli, že budeme dělat hry. Měli jsme to štěstí, že vlastně se to nějakým záhadným způsobem doneslo investorům a ty vlastně o nás hnedka měli zájem. Jelikož máme poměrně jakoby dlouhou minulost, co se týče vizuálních záležitostí, ať už se jedná o právě reklamy nebo spoty, trailery a i interaktivní weby, kterými vlastně jsme dělali v poslední době nejvíc, tak právě že Prák Bistro, jehož majitelem je v podstatě Tomáš Galerland, nevím, jestli ho znáte, majitelem Haukra, tak v podstatě ten projevil zájem o to založit vlastně herní studio s tím, že my nějakým způsobem ho máme dát dokupy a máme vlastně sehnat schopné lidi, kteří budou to studio nějakým způsobem měl fungovat. Ten seznam těch schopných lidí právě vidíte zde. Jak vidíte, vždycky je potřeba mít někoho nad sebou, takže tam vidíte account directora, který drží kasu a říká, kdy co má být hotovo. Osobně bych tuhle položku asi uřadil, ale je nezbytná. Protože je to jediný člověk, který bude držet nad váma vlastně
takovou ochranou ruku, abyste opravdu drželi termíny a abyste skutečně tu hru vůbec dokončili. Protože většina lidí skončí na tom, že jejich hra není pořád dokonalá a tudíž nikdy nedokončí. Potom vlastně další hlavní postavou je Matěj Moravec, který bohužel dnes nemohl dorazit, ten vlastně celýho Binkyho vymyslel a zároveň i neilustroval. Martin Vladil toho dneska ještě určitě uvidíte, ten vlastně je z Bohemia Interactive, přišel k nám do Silicon Valley a pomohl nám s level designem a hlavně spoustu public relations a taky nějakým způsobem dokázal, aby naše studio se navzájem nepovraždilo. Potom další ilustrátor jako Kučera a pak naši programátoři s tím, že Jaroslav Melun přestoupil ze Silicon Valley do firmy Netlox, ale se na Lexu. Ten v podstatě teď, když máme fázi portování, což je zhruba na rok, tak jsem ani nevím, přišel kvůli tomu, ale teď naštěstí začíná nový projekt, možná měl chvilku ještě počkat, ale Dex je určitě zajímavý projekt. No a potom jsem tu já a vlastně jsem vývojář, který se snaží nějakým způsobem koordinovat ten tým vývojářů a zároveň i těch grafiků, aby se navzájem domluvili a většinou dělám, když už nikdo neví rady, tak to většinou potom vlastně do nás půjde. Tak, externisté. Máme vlastní studio, který vytváří hudbu a studio, které vytváří, nebo jednotlivec, který vytváří zvuky. Takže, co je to vlastně Binky? Jak jste viděli na videu, je to klasická videoplošinovka, skákačka, stavky, puzzle. Což může být pro některé trošku zavádějící, protože vlastně na první pohled z traileru si většina lidí řekne, tohle to je klasická skákačka. Avšak vlastně skákačku této hry tvoří pouze 50%, nebo mělo by se možná 40%, a zbytek jsou puzzle, které jsou logické a je potřeba je vyřešit. Každopádně je to oddechovka, to znamená, že i když je to skákačka a zároveň z prvky puzzle, tak je to spíše na další hraní a není to úplně vyloženě akční hra. Ten celý příběh, jak jste již slyšeli, se odehrává tak, že vlastně pes ztratí svého páníčka a pak, když chcete znát konec nebo si to zahrajete? Spoiler? Ne? Takže ten příběh není složitý, ale má to twisted ending, což je samozřejmě dobře. Tak, originální soundtrack, ten právě složilo Sign Studios. Nejhorší na vlastně, když se snažíte zajistit nějakou hudbu do vaší hry, tak vždycky na posledním místě bude hudba. Respektive na posledním místě v rámci času a v rámci budžetu. A v tomto případě tomu nebylo jinak, ale zaplať pán Bůh, jsme se trošičku nakonec umoudřili a rozhodli se, že ten soundtrack bude složitější. Takže máme 2 hodiny hudby, která se neustále mění podle toho, kde člověk v tom levelu právě je. Takže tam máte naprosto bezchybný vlastně předěl jednotlivých hudebních kulis, když přecházíte z levelu do levelu. A což jako samozřejmě někteří to ocení, problém na těch mobilních zařízeních je, že mají mizerní reproduktory a ne úplně každý hraje se sluchátkama na uši. Každopádně to ocení spíše potom lidi, co mají 1000, tak je mají vždycky minimálně 2 jedničkou soustavu. A potom samozřejmě konzolisté, ty to ocení asi ze všech nejvíc. Co je vlastně na Binky zajímavé, je, že jsme se snažili plně vyvarovat jakékoliv sdělení, co se týče textové podoby. To znamená, že veškerá komunikace se tady odehrává skrz videa
anebo skrz obrázky, které by měly nějakým způsobem tomu člověku sdělit, co má dělat, nebo co je vlastně tématem, nebo co vlastně, o co nám jde. To, že je to hra cross-platformní, to už jsem vám řekl. Co se týče nějakých zajímavostí, největší problémy cross-platformních aplikací je stanovit si, kde máte minimum. To znamená, co je nejhorší zařízení, na kterém to musí běžet. Většinou dojdete k závěru, že to má být kalkulačka, ale problém je v tom, že vy chcete, aby vaše hra byla moderní, aby využívala nejmodernější technologie, protože to většinou lidi na to slyší, ale ve výsledku ty lidi mají stejně prostě prehistorický telefony. Takže musíte navrhnout tu hru tak, aby byla pokud možno škálovatelná, což je sám po sobě velký úkol a potom si dneska právě taky budeme trošku povídat. Počátky našeho vývoje spočívaly teda v tom, že když už jsme sehnali vlastně toho našeho investora, tak tam museli prezentovat nějakým způsobem, co bychom chtěli dělat za hru. Tomu se právě říká pitch a vlastně pakliže máte buď investora nebo publishera, tak se tomu nevyhnete a musíte vždycky v nejlepší možné podobě odprezentovat váš produkt. My jsme naštěstí měli trošku štěstí v tom, že už nám byla vložena jakási, nebo byla nám vložena jakási důvěra, tudíž ten pitch nemusel být zase tak, když to přeženu, vyšperkovaný, jako to má třeba kluci z Warhorsu, že jo? Takže stačilo nějaký trošičku jako koncepční video toho, co bychom si představovali, a jelikož ta idea nebyla úplně nejhorší a ta grafika byla zajímavá, tak to prošlo. Co se týče dalších kroků, tak je design. Protože udělat hru lze samozřejmě za týden, když chcete dělat pro Vibrant, ale to může taky trvat třeba rok a déle, pakliže chcete nabídnout nějaký obsah, pakliže chcete prostě toho člověka nějakým způsobem zaujmout. Samozřejmě, když potom chcete škálovat tu hru, tak musíte vybrat správný engine, protože si můžete napsat svůj vlastní engine, ale pak budete mít velikánský problém s tím, aby byl skutečně cross-platformní a pak budete ještě na každé platformy řešit zásadní rozdíly, ať už hardwareové nebo softwareové, co se týče přístupu k systému a podobných věcí a zblázníte se z toho a vlastně ta hra nebude a většinou ani nebude engine. Takže je hodně jednodušší zvolit engine třetí strany, který alespoň umožňuje nějakým způsobem pracovat s externíma knihovnama nebo pluginama. Co se týče grafiky, tak jsme se rozhodovali, jestli budeme klasickou cestou, to znamená, že budeme používat textury, obrázky a podobné, anebo jestli nebudeme nějakou alternativní cestu. Jelikož tohle je vektorová hra, tak používat vlastně textury nebylo úplně na místě, protože já nevím, jestli jste se někdo setkal s kompresema na mobilech a podobně. Tam jsou ta paprový já, komprese DXT na tekře a podobně. Tak v podstatě, jakmile máte vysoce kontrastní obrázek, ale ten kontrast nespočívá v mnoha detailech, ale v jednoduchých plochách, tak v ten okamžik ta grafika vypadá naprosto příšerně. A vlastně skončíte u nekomprimované grafiky, která ale prostě se do paměti zvláště mobilního telefonu vůbec nevejde. Takže máte hodně možnost šíleně recyklovat, to znamená mít hrozně málo grafiky a tu grafiku jen lehce pozměnit třeba na grafické kartě, anebo jít nějakou jinou cestou. A naše jiná cesta byly vlastně ty vektory, které jsme nějakým způsobem nasimulovali přímo na grafické kartě. Základní prototyp nám trval zhruba měsíc, což už byla vlastně první hratelný demo, s tím, že to nějakým způsobem vypadalo a s tím, že se to nějakým způsobem hrálo, to se tady ukážeme. A pak na závěr vlastně ta optimalizace,
designovat různá zařízení, protože máme tady telefony, máme tady tablety, pak tady máme PCčka, konzole, všichni si odvádají jinak. A ačkoliv to zní pošetile, že si chcete snažit všechno dostat na všechny tyhle ty kanály, tak pak, když chcete uspokojit vašeho investora i publishera, tak to prostě budete muset udělat, i kdybyste nechtěl. A v podstatě to musíte nějak chytře vymyslet. Takže tak to vypadá vlastně náš úplně první koncept, to je pouze jenom grafika, ilustrace od Matěje, který si jen tak kreslil a když jsme šli kolem, tak vlastně jsme řekli, hej, to vypadá hezky, zkus na to udělat nějakou hru. Což taky udělal, původně to měla být hra o dvou sestrách, které se vlastně jakoby nějakým způsobem rozešly a pak přes tak procházením světu k sobě zase zpátky našli cestu. Avšak, jelikož je to takový jakoby 2D platformer, pracuje to s těma křivkama, tak nám to přišlo, že se to dost podobá Rimu, kde vlastně je to taky založený na těch dvou postavách a tak dále, takže a ještě navíc jsme museli uspokojit samozřejmě investora a publishera, který to chtěl mít trošku víc cute, takže se tam dal basic. Ale ten si myslím, že se akorát spolehne. Teď si ukážeme vlastně video prvního konceptu, který právě byl na tom pitchi prezentovat veškeré zvuky, hudba jsou buď pod public license, anebo jsou ručně nahrávané přes mikrofon z počítače a v podstatě celé to složené v Adobe After Effects, aby to nějakým způsobem tomu investorovi naznačilo, jakým směrem jsme se chtěli ubírat. Takže tímto jsme mu dali najevo, že chceme udělat skákačku, což je vidět. Samozřejmě ty animace v podstatě žádné nejsou, protože to celé trvalo udělat zhruba 5 minut. A ten důvod, proč se tomu věnoval 5 minut, byl takový, že nás byl poměrně vysoký tlak, tak jsme měli co jiných věc, nějaký koncept a ten nějakým způsobem vyprezentovat. Za pak pán Bůh, když jsme to potom získali, tu prezentaci, nebo když jsme získali zelenou na to, že to můžeme dělat, tak jsme se konečně mohli soustředit plně na ten design celý té hry, aby z toho vlastně zešlo něco, co lidi skutečně budou rádi hrát a budou se k tomu třeba i vracet. Tak, potom vlastně další Work in Progress, což je vlastně první hratelný demo, který vznikl po měsíci. Tady vlastně už vidíte, že máme naimportovanou grafiku, první puzzle, což je vlastně koleso, které se dá přitahovat. Ta animace je stále ještě dřevní, ale v podstatě na tomhle už je vidět, jakým způsobem ta hra bude fungovat, jak bude kombinovat touch rozhraní s interakcí toho světa. Je vidět, že ještě ta kamera je taková rozdřevěná. Ale v zásadě po měsíci vývoje poměrně slušný výsledek, aby vlastně ten investor viděl, co jste si to teda vlastně vyrýšili za chvíli. Tak, potom vlastně následoval ten roční design a to bylo vlastně vymyslet všechny ty lokace, vymyslet všechny puzzly, všechny potvoráky, veškerou grafiku nakreslit. Všechno to začalo storyboardem, kdy vlastně vy si nakreslíte jednotlivý okýnka, ať už jsou to levelu, ať už je to v podstatě jedno, vy tam zachycujete tu uživatelskou zkušenost, jak tu hru člověk hraje za sebou. Zvláště pak, když máte třeba nějaký příběh v té hře, tak tam je to nezbytný, ale i u her, které nejsou příběhového charakteru, je dobré si naskicovat od základu až do konce, jak si představujete, že se ta hra bude chovat.
je to nejlevnější prototyp a dostanete mnohem čistší představu o tom, jak to vypadá a v první řadě se tý představě budete celou dobu řídit. Tady je vlastně naskicovaný ten level a jednotlivý puzzle toho levelu. Takže jsou tam i vysvětlivky, takže on vlastně potom vzniká z toho jakýsi design dokument. To znamená, že se tam zakreslují místa, kde budou puzzle, ty puzzle jednotlivé může potom grafik vlastně nebo designer probírat s programátorem, zdali jsou reálné nebo nejsou reálné, zdali jsou funkční na třeba dotykových platformách nebo zase naopak, jestli jsou funkční na konzolových platformách. A vlastně celý ten design na začátku umožňuje potom minimalizovat při tom samotným vývoji téměř všechny chyby, co se týče designu té samotné hry. Protože při vývoji vám potom vzniknou jiné chyby a to jsou právě ty chyby toho vývoje samotného. Tak to vypadají postavičky v naší hře. Je to takové všechno hravé, barevné, ale nechte se mýlit, závěr je trošičku jiný. Tak, tady mám už level design od grafika, tak jak ho vlastně nakreslil. Ty levely jsou opravdu gigantické. Když se podíváte třeba, tohle je první část, kde se probouzíte v té místnosti, tak vlastně přejít jenom začátek té místnosti až ke dveřím vám zabere minimálně 20 sekund nebo 15 sekund, což když si představíte, je jako kdybyste prošel tady tu místnost zhruba třikrát a takhle máte vlastně designovaných až 8 levelů plus boss fight, takže je to rozmanitý. Každopádně, co bylo nejdůležitější, bylo, aby se nic pokud možno neopakovalo. To znamená, že jelikož jsme přišli na nějaký způsob, jak tu grafiku tam dostat a aby ta grafika zabírala pokud možno minimum paměťových nároků, zároveň i diskových, tak jsme si řekli, že to můžeme si aspoň s tím pořádně vyhrát a udělat to trošku víc generický, aby se všechno nerecyklovalo a neopakovalo, jako se to v většině hrách děje. Mě slyšuje tam vzadu? Ano. Jo, super. Takže potom, jak jste vlastně vysvětlovali, když se někdo zasekne na nějakém puzzle, tak řešíte ten problém, aby tu hru nevypnul, protože ten puzzle nemusí být ideálně nadizajnovaný. Vám může přijít strašně jednoduchý a pak z betatestingu zjistíte, že ho třeba 90 lidí ze 100 nevyřešilo. A to je třeba problém. Co je samozřejmě nejdůležitější, je ten betatesting a potom další část je dát tam alespoň ty nápovědy tomu člověku, aby měl tu šanci přejít nějakým způsobem ten puzzle, ale zase se necítil ochuzen o to, že ho jenom přeskočil, ale že dostal nápovědu a vlastně na to pořád přišel sám. Tedy jsme se chtěli vyhnout těm textovým problémům, protože pak by se to museli lokalizovat a pak je hrozně moc peněz na lokalizaci, který by stály stejně za prd, jak jistě znáte. Lokalizace hlavně třeba do češtiny a tak dále. Tak jsme se rozhodli, že prostě budeme takovou víc amanitovskou cestou, kdy vlastně oni používali taky takový ty kratulinký animace a kratulinký malinkatý kresby, tak jsme to vlastně použili ten samý koncept a podařilo se nám, že to funguje, i když není úplně jednoduchý udělat ty jakoby piktogramy dostatečně čitelný pro všechny, ale právě že z toho testování, ten user testing, vám zejde, řekněme, dostatečně velká pravděpodobnost, že většině lidem to bude vyhovovat. Pak v té hře máme samozřejmě collectibles, to je vlastně, když sbíráte kosti, tak za ty kosti si potom v té hře nakupujete tady ty
úžasné komiksy, které vám vlastně nějakým způsobem dovypráví ten příběh toho Mimpiho, což vlastně velmi jednoduše a velmi zajímavým způsobem ten svět té celé hry rozšíříte po jiné komiksy. A samozřejmě to není pro každého, je to pro ty, kteří se o to trošku zajímají a kteří mají rádi nějaké věci navíc. A jsou to většinou sběratelé, kterých je vždycky poměrná část. Když máte ty lidi, kteří potřebují nějaký achievement, to znamená, že něco prostě dělají lidi ostatní, a pak máte ty kolektory, ty sběratelé, kteří prostě rádi sbírají ty věci a potřebují sebrat poslední kosty, když nevidí, kde ji mají hledat. A ten explorer, ten vlastně si bude užívat to, že ta scéna je furt jiná a pokaždý se mění s tím, jak vlastně probíhá celým tím levelem. Vybrali jsme si pro tvorbu té hry Unity. Ten důvod je asi zřejmý, že je to v podstatě teď nejrozšířenější herní engine pro cross-platformní vývoj. V podstatě jeho největší výhodou je, že poměrná část toho herního vývoje se dá dělat přímo pomocí VisiVigu, to znamená, že vidíte všechno, co se děje, můžete debugovat zaběhu, jestli znáte někdo Unreal Engine nebo CryEngine, tak vlastně ty s tím vlastně přišli samozřejmě jako první nebo dřív než Unity, ale v podstatě, co se týče toho portování na ty mobilní platformy, tam už taková sláva třeba není. A asi největší výhoda toho engineu je jeho rozšířitelnost, protože vy potřebujete spoustu nástrojů, které vám pomůžou při práci, které vám pomůžou při vývoji té samotné hry, ať už jsou to debugovací nástroje, ať už jsou to právě ten nástroj, který vám třeba naimportuje tu grafiku, a nebo nástroje, které vám budou spravovat data ve hře, protože můžete mít nějaký složitý datový struktury a tak dále, které potřebujete, aby byly custom, aby to nebyla prostě jenom generická tabulka a tak dále. A nejlépe, aby s tím ještě mohli pracovat další lidé, kteří nejsou třeba experti nebo programátoři, jsou to většinou level designéři, tak aby byli schopni ovládat vlastně ten engine a nemuseli se učit programovat nebo nemuseli se učit něco, obcházet, skriptovat a tak dále. Takže asi v tom rozšiřování, v té rozšiřitelnosti ten engine je opravdu nejlepší a taky má velikánskou databázi již hotových skriptů, který samozřejmě nemusí být vždycky úplně ideální, ale mnohdy vám to usnadní spoustu práce a času. A vy si stejně pak uděláte svůj vlastní, ale nejsme toho na tom skriptu, který jste si koupil. Tak, jak jsme vyřešili tu grafiku? Grafika, jak už jsem zmínil, je vlastně řešená vektory, to znamená, že byla vytvořena Adobe Illustrator, což je prostě profesionální nástroj a v podstatě skoro každý, kdo dělá vektorovou grafiku, vám bude říkat, že to dělá právě v tomhle programu. Pak bude nějaká drobná část, která vám řekne, že dělá v Corelu, tak o těch... Tak a v podstatě, jak to funguje? Jsou to prostě jednoduché matematické funkce, pak, když se jedná prostě o složitější tvary, jako jsou křivky, anebo jsou to jednoduché čáry. A vlastně ten převod jako takový funguje tak, že vy vlastně si vyexportujete z toho vašeho programu třeba Illustrator SVG, což je poměrně jednoduchý prostě dokument na čtení dat, a pak ho musíte rozparsovat. No a vlastně to parsování samozřejmě taky není složitý, ale dostat to na grafickou kartu v nějakém rozumném stavu a bezchybně, pokud možno, to už je trošku složitější. Jinak samozřejmě standardně se vektory vykreslovaly většinou na procesoru, což vlastně bylo potom úplně jedno, jaká byla komplexita, záleželo většinou na rozlišení, kterým se renderovaly, ale tohle si na mobilech nemůžete vůbec dovolit, protože i když už jsou mobilní procesory
výkonnější a výkonnější, tak máte tam mnohem výkonnější grafický chip, který je rozumnější na tu grafiku využívat, když potřebujete procesor na fyziku a na vaši herní logiku. Takže vlastně první průběh je, jak jsem říkal, rozpárcovat SVGčko, z toho vám vzniknou vlastně body nebo nějaký vlastně tvary a ty tvary pak musíte triangulovat. Myslím si, že co se týče triangulace a podobných věcí jste určitě měli už spoustu hodin a spoustu záživných diskuzí. Takže my jsme si vlastně udělali svůj vlastní nástroj, který všechno tohle dělá. Akorát, že jelikož se to vyvíjelo právě za běhu spolu s tou hrou, což tak většinou bývá, tak ten první nástroj byl poměrně primitivní a dokázal v podstatě importovat pouze konvexní tvary, konkávní i konvexní, ale měl problémy s vyřezáváním děr. Taky měl velikánský problémy s vlastně určování hustoty bodů těch jednotlivých tvarů, takže ty scény jsou někde málo teselované, jinde jsou zase přehraně detailní a bylo to takové celé hrozně spíchnuté horkou jehlu, jak bych řekl. Každopádně ten celý systém se už přepsal a v nové verzi, kterou pravděpodobně budeme používat i na pokračování vlastně hry, třeba jako jednoduchy, tak tam už vlastně takovéto problémy nevznikají. Nevýhoda toho prvního importéru spočívala v tom, že se musel hrozně manuálně řešit různé problémy, různých tvarů a tak dále. Což mohlo zabrat třeba u toho jednoho levelu třeba až 2 dny práce, což je hrozně moc. A ten nový importér už to vlastně dělá všechno automaticky, takže to vlastně. Takže co bych vám k tomu řekl? Vždycky uděláte nějaký nástroj, ale ten nástroj nebude nikdy dokonalý. A vlastně se ověří všechny jeho nedostatky a všechny jeho chyby až vlastně na bojišti, když ho začnete používat. To je asi největší problém jakéhokoliv vývoje, že dokud se váš software nezačne používat, tak vy nevíte, jaké jsou jeho nedostatky. Takže to bych asi řekl jako k tomu podrobnost. Tady potom je ukázka toho, jak vypadá MIMPy přímo v editoru. Tak tady vlastně v tom editoru máme vypnutý anti-aliasing, protože to vyhlazování v editoru je pomalejší než potom samotné hře, je tam určitý overhead. Tak to vypadá vlastně drátěný model celé té scény, kdy vidíte, že přece jenom ty jednoduché tvary jsou většinou zastoupené poměrně jednoduchou geometrií a nevypadá to zase tak špatně, protože to byl náš úplně první nějaký složitější plugin na importování těch vektorů. Já nevím, jestli se tady někdo z vás zajímá o programování na grafických kartách, shadery a podobně. Je tady někdo z vás? Aha. Tak určitě ze stránek NVIDIA, tak tam znáte takový trik se špičatým kloboukem, kde používáte vlastně přímo grafickou kartu, která vám vykresluje ty vektory pomocí určité jakoby proxy geometrie. To jsem původně chtěl používat, ale bohužel mobilní grafické čipy nejsou dostatečně silné, aby byly schopny zvládat, vykreslovat tolik vlastně průhledných ploch. Protože vy, abyste si mohli renderovat ty vektory přímo na grafické kartě a nemuselo se používat takto složité meshe, tak máte jedinou možnost, a to je použít fragment shader. Ale bohužel ve fragment shaderu na mobilních grafických kartách máte velice omezený limit, co se týče instrukcí, a pak je fill rate. A to je hodně velký kámen úrazu. Proto, pakliže můžu vám doporučit, je u mobilních her dobré se vyhnout průhledným materiálům, pakliže je to vůbec možné, nebo aspoň minimalizovat
plochu průhlednou, kterou zabírají na vašem displeji, protože to zabíjí nejčastěji výkon na tom grafickém čipu. Tak, bylo to příliš technické? Myslím, že to pěkně ne. Takže teď bychom se vrhli třeba na monetizaci, protože samozřejmě, když už tu hru máte hotovou, tak ji musíte taky prodat. Protože jinak ji můžete vydat třeba jako free a můžete jít třeba někam produkt. Ale to vlastně většina z vás tak nechce. Většinou, jestli chcete pokračovat dále, dělat další hry, tak je potřeba tu hru prodat. A to je asi vlastně podle mě taková jakoby nejhorší část, kdy vám vlastně roste to dítě a teď ho jako učíte ty věci a vylepšujete ho a šatíte ho a tak dále a tak dále a teď ho musíte poslat do toho světa. A teď prostě ten svět je ošklivý, samozřejmě není černobílej, ale většinou tam na něj čeká spousta nástrah a spousta zrůdností a vy musíte toho učelit. Takže v podstatě to pak dopadne stejně tak, že potom, co vyšlete své dítě do světa, aby se prodávalo, že to je divná, jakoby, trošku zvláštně jsem to uchopil, ale dává to smysl. Tak vlastně vám se to dítě jako vrátí hrozně potrhaný a ono třeba nemá jednu nohu a jednu ruku. A je to z toho důvodu, že vlastně vy musíte ten produkt permanentně ohejbat podle toho, jak se nějakým způsobem hejbe ten trh a co ty lidi vlastně jako chtějí a na co si vlastně stěžujou. A pak, když jste jako velký vývojář, který má fakt koule, tak si můžete dovolit to asi se na ně vykašlat, na ty všechny fanoušky, ale většinou asi budete chtít těm fanouškům vyhovět, protože jsou to partící uživatelé, který vás drží na vodu. A většinou právě to poslouchání těch fanoušků může způsobit to, že právě se z toho stane takový divný myšmaš. Už je z toho důvodu, že se vám tam nalepují různé části programů, které nebyly původně designovaný vůbec a všechno si to začne tak divně jako hroutit, ale že to musíte pořád držet nad vodou, aby se to celé nezhroutilo a pod nějakým způsobem to bylo stabilně fungovalo to. Takže monetizace je skvělá věc, ale většinou ten produkt pak na to docela trčí. Každopádně, my to stejně potřebujeme prodat, takže tady tři úžasné modely. Který model vám se osobně líbí nejvíc? To je třeba ten premium, tak kdybyste zvedli někdo ruku. Tomu se někomu nelíbí, tam je to celý premium model. Premium model se někomu líbí? Nikomu se nelíbí. A ten trial model? Tak ten už je lepší. OK. Takže, premium model zaplatíte vlastně jednou, hrajete nám, že to známe ze starých her a právě, že my aktuálně používáme tenhle ten model na iOSu, na Macu, na GameSticku, budeme pokračovat vlastně se Steamem a tak dále. Tenhle ten model je aktuálně pro nás nejvýdělečnější, protože většina těch lidí skutečně si chce tu hru koupit a vlastně tý na pořád. I když už ten jakoby, trend podle těch analytik a statistik pomalu mizí, ale hlavně těch her, které jsou na těch trzích vidět, tak ty jsou všechny vlastně zadarmo a jsou spletitý a propletený různýma vnitřníma platbama. Ten premium model tam jsme vlastně použili, nebo jako jsme si chtěli ty všechny modely otestovat, tak jsme vlastně rozhodili na různých trzích různý modely, ještě samozřejmě s tím, že třeba ten na tom Androidu tam nějakým způsobem lidi daleko víc stahují ty free hry, než třeba na iOSu a jsou tam třeba i větší jako revenues nebo větší tržby z těch vnitřních plateb než na iOSu a zase na iOSu, když už máte dobrou premium aplikaci, tak tam prostě jako z toho nejsou úplně špatné peníze. Ale kde je zlatá střední cesta, to vám neřeknu. Můžu říct, že nejvíc peněz budete mít stejně z desktopu, paradoxně, takže když to vydáte prostě na tom App Store,
tak vám to bude generovat stabilní zisk, nebo aspoň nám to generuje stabilní zisk, paradoxně, když to je prostě mobilní hra. A co se týče ostatních platform, tam je to většinou tak jako, že aspoň u nás to je tak, že jako vyhrajete sportku, je to jako všechno úžasný a pak se jde hrozně rychle dolů. A jelikož ne každý má prostě peníze na to, aby roval peníze do reklamy a podobně, jako to dělají velký publisheri, tak vám vlastně nezbývá nic jiného, než používat jiné strategie, a to je třeba přijít do jiného monetizačního modelu, což vlastně potkává poslední dvou čím dál víc her, který se snaží jako premium, a pak skončí jako premium, protože zjistí, že ten premium model vlastně není tak pro ně ideální, a většinou to dopadne úplně špatně, protože ta hra je designovaná jako premiumka a pak se nějakým způsobem bohne, aby to byla premiumka, a to většinou dopadá špatně, i když jsou i výjimky samozřejmě. A ten trial model, ten vlastně umožňuje třeba zahrát si samozřejmě část hry, a když vás ta hra chytne, tak si ji prostě koupíte anebo necháte zajít. Což vlastně nativně umožňuje zatím jenom Windows Phone, ale tenhle model se nedá, není vůbec těžký implementovat i přes vnitřní platby do tradiční Google Play nebo iOS aplikace. Z čeho ještě vlastně vyděláváme? Máme banery, protože reklama prostě prčí, zvláště když máte třeba přes 500 000 uživatelů, tak přece nějakým způsobem začne projevovat ta reklama. Potom jsou tam vnitřní platby, které jsou ovšem nenásilné, to znamená pro to, abyste si tu hru užili, tak je vůbec nepotřebujete, protože vlastně ten odemykací obsah se dá odemknout tím, že tu hru hrajete poctivě a sbíráte všechny kosti. A co se týče nápověd, tak tam vlastně získáváte z začátku dostatek nápověd pro to, aby průměrný uživatel tu hru dohrál, aniž by potřeboval koupit jakoukoliv nápověd. A ještě navíc máte všude playthrough, jako let's play a tak dále, takže když máte internet, tak stejně nepotřebujete v podstatě ty nápovědy vůbec kupovat. No a stejně lidi kupují, takže prostě to tam není, že jo. No, potom jsou tam různé zvýhodněné bundly, které to kombinují všechno dohromady, ale bohužel, jak jsme zjistili, bundly mít jen tak samostatně, že hele, tady je bundle, vedle všech těch možných nabídek je zaprt. Ty bundly musí bohužel, jak jsme zjistili z jiných her, vyskakovat na toho člověka agresivním způsobem, aby si jim vůbec všiml, protože na to zajímat nebudou. Ale u takovéhle z toho hry, jako je Limpy, jsme to prostě nechtěli, protože máme tomu nějaký vztah. Každopádně je to potřeba, když potřebujete nějakým způsobem nabízet výhodné nabídky, které se zdají výhodné, tak musí být vidět hnedka na první dobro. Ale zase nesmíte toho člověka přesytit takovýhle výhodnými nabídkami nebo vám z té aplikace odejít. A potom ten trial model, kdy vlastně po tom třetím levelu, kdy tři levely raní, mám zabrou minimálně tu hodinu, si pak člověk může rozhodnout, jestli chce hrát dál tím, že zaplatí, anebo si to prostě stáhne někde hodiny. Penetrace, to je zajímavé slovo. Co vlastně se nějakým způsobem, když potřebujete, aby se vaše aplikace uplatnila a vy nemáte prostě ani render na to, abyste o tom někde dál vidět, nemáte prostě na reklamu a tak dále, respektive díl do toho, málo do toho rád investuje, tak co vám to může zajistit? To je nějakým způsobem originalita, to znamená, ještě jsem to nikdy neviděl, a druhá věc je kvalita, to znamená, že to od začátku až do konce, od chvíli, kdy to člověk spustí, do chvíli, kdy to člověk ukončí, tak to má ucelený, jednotný ráz a vypadá to velmi kvalitně. A tyhle ty dvě hodnoty hrajou velikánskou roli, protože chcete třeba tu hru vydávat na App Store nebo na Google Play, protože to je vlastně to, co máte hlavní stránku App Store, featured, to všechno vybírají lidi. To není organický obsah,
to vybírají lidi, kteří sedí v Apple a říkají, tohle je dobrá aplikace a tak dále. Proto tam vidíte většinou publisherské aplikace od Rovia nebo jiných firm, protože mají díly mezi sebou. My jsme taky měli takovýhle díl, takže je dobré si sehnat publishera, protože má kontakty právě s tím Applem nebo s Googlem a je schopný vám to domluvit. Takže neznamená to ovšem to, že by ta vaše aplikace tam nemohla být sama od sebe, aniž by vůbec nějaký publisher byl. A to je z toho důvodu, že vlastně tam je síto těch lidí, nebo ty lidi, co vlastně kontrolují ty aplikace, tak během toho procesu, kdy vám tu aplikaci schvalujou, když ten dotyčný se z toho rozproměnutím posadí na zadek, tak máte poměrně vysokou pravděpodobnost, že se dostanete do feature, budete pak muset podepisovat smlouvu s Apple, no budete naštvaný, že to nesmíte dělat na Google Play minimálně měsíc, ale budete rád, že máte prodeje. Takže nám se to naštěstí podařilo vlastně všude, tam jsme vstoupili, jak na Google Play, tak na App Store. Na Mac Store se nám to vlastně daří dodnes se držet na hlavní stránce v Americe, což nám právě zajišťuje poměrně dost slušné zisky z toho amerického App Store. Na iOSu se nám podařilo dostat se do takových, bych řekl, téměř nesmrtelných kategorií, a to jsou právě Huggable Heroes a Best Platformers, který se mění tak jednou za měsíc nebo za půl roku. A mě je hrozně zajímavé, jakým způsobem to funguje, ten App Store, a naštěstí se mi to podařilo zjistit, jelikož Apple dělala takové summity, kdy vám jakoby budou udělat hlavně brainwashing o tom, jak je Apple úžasný. Ale výhodou je to, že vlastně vy si můžete pak pokecat třeba s tím manažerem toho Apple, co má na starosti ten App Store, a když se třeba večer opijete, tak vám řekne třeba něco víc než normálně, takže je to docela zajímavý. Takže doporučuji vymetat všechny tyhle ty možný jako ty místa, kde se může lidi od Google nebo od Apple a získávat informace z první ruky, protože na všech těch blozích a tak dále se to hemží všemi možnými názory a vy nikdy vlastně nevíte, který z nich je ten správný. A když už investujete do nějakého vývoje, tak je to minimálně čas a pak jsou to určitě i peníze a nechcete, aby přišli v ní več. Takže ten research toho je strašně důležitý a stojí to i za to si udělat tu cestu a někam prostě zajet, bavit se s vývojářem a bavit se s lidma a nesedět prostě doma na zadku a čekat, že se stane zázrak. To vážně nefunguje. Tak, co tam máme dalšího? To je náš publisher. Je sympatiák. Má 3 děti, všechno to dělá z domova, z kanceláře, občas, když pendluje mezi domovem a kanceláří. A musím říct, že obešli jsme všechny publishery, měli zájem i větší publishery, než je právě tento, ale tento publisher nám nabídl nejzajímavější deal, protože chtěl pouze 20%, většina publisherů chce 30% ze zisku. A hlavně nám řekl, hele, budete všude vidět. A byli jsme všude vidět. Takže není pravda, že jít s největším publisherem je to nejlepší. Problém je v tom, že většinou to dopadá právě vytrávili kluci z Warhorsu, jaké jsme tady dneska byli, asi ne. Že vlastně obešli všechny publishery a nikdo o to neměl zájem, protože to nebylo zrovna to, co by se jim hodilo do té škatulky, tak se byl úplně ten samý případ, i když samozřejmě nemáme tak skvělou věku. Takže je potom dobrý buď ten Kickstarter, který už zmiňovali jiní, ale na ten musíte mít stejně času, jako když děláte tu hru, to je strašně velký úsilí. A nebo potom je ten publisher, který vlastně udělá všechnu tu práci za vás, nebo většinu té práce za vás, za cenu toho, že vám prostě sebere nějaký procent od zisku. V tomhle případě si myslíme, že se nám to určitě vyplatilo, protože vlastně jsme se díky němu dostali do toho celého světa a zjistili, že to všechno funguje, dostali ty kontakty vlastně na to
na Apple a na Google a tak dále. A vlastně díky němu jsme byli schopni vůbec v tom šíleném moři nesmyslných aplikací aspoň trošičku zadážit. Takže rozhodně se nebát toho jít do toho třeba s těma kreskentama, protože oni hlavně hledají takový ty trošku jiný hry, trošku zajímavější než ty ostatní. Pro mě to není riziko. Pro žádného publishera není riziko publishovat hru, protože on ve většině případů do toho nedá ani korunu. Většinou do toho dává jenom svoje známosti a svoje zkušenosti. A to je vlastně to, co vy nemáte. Proto je dobrý aspoň jednou si toho publishera vyzkoušet na něčem třeba menším nebo tak, abyste aspoň trošku věděli, o čem to je a jaký je trošku ten trh. A posléze už to můžete vlastně dělat na vlastní triko. Můžete to dělat na vlastní triko od začátku, ale myslím si, že tohle je trošičku jako jednodušší cesta a hodně získáte mnohem víc těch kontaktů a těch informací. No jinak, jak jsme vlastně dopadli u kritiků. V zásadě jsme měli poměrně dobré hodnocení na všech zásadních herních serverech ohledně mobilních her, takže to je paráda. Avšak jsme si mysleli, že ty kritiky jsou jako něco, co vám tu hru prodá, tak to tak není. Prodává vám to pouze jenom přední stránka App Store nebo Google Play. Ostatní věci, které vám to můžou prodat, jsou pak jenom, řekněme, nějaký cross-promo reklamy a tak dále. Takže tohle je určitě fajn jako pro vaše takové zadosti učinění, jako jo, super, měl jsem dobrou práci, zkušení lidé o tom myslí, že je to skvělý, ale výsledku to nemá zase takovou hodnotu. Může to mít hodnotu potom třeba pro PCčkaře, který se podívají na Metascore a řeknou si, jo, tak to není tak úplně nejhorší, tak to bych se mohl stáhnout. Dneska už se i na Steamu to Metascore mám pocit objevuje rovnou, takže tam už to třeba nějakou roli hraje, ale myslím si, že na mobilech to takovou roli hraje právě z toho důvodu, že je tam těch her příliš. Tak a potom jsem byl nominovaný, což byla hrozná sranda, že jsme si mysleli, že si z nás jako dělají srandu. Protože jsme byli na European Game Awards a vlastně jsme byli v kategorii Best European Art Direction, kde proti nám prostě stálo GTAčko 5 a Battlefield poslední a snad i Assassin's Creed. A my jsme tam byli jako nominovaní a řekli jsme si, tak já nevím, jak je dneska apríl nebo co? Nebylo apríl, bohužel ne. Tak samozřejmě, že nakonec to teda vydal GTAčko 5, chtěl by ne, že jo. Ale jako ta nominace byla určitě docela vtipná, zajímavá, pobavila nás. A máme trošku milionů stažení, takže všem, co si stáli, bylo děkuje. Všem, kteří se ho dneska stáhnou, děkuji dvakrát tolik. A teď bych dal nějaký prostory pro vaše dotazy. Jestliže máte nějaké dotazy, co by vás zajímalo. Jak to vypadá na těch alternativních storech, třeba ten Amazon? Jo, no, tak na tom Amazonu jsme se taky dostali do Facebook, ale řekl bych, že to má třeba z našeho pohledu to má takovou, jako je tak 10% třeba Google Play nebo nějak tam. Takže je to určitě zajímavý, když máte čas, protože ono to nestojí tolik času to portovat, zaměrem na implementaře úžasný plugin, který jako funguje. A trvá to zhruba 2 dny, ta implementace, tak to není zase tak hrozný. A v podstatě něco dojde. Já si jenom zeptal, ohledně toho gamesticku, máte třeba nějaký čísla, kolik se těch gamesticků prodalo, tak, nebo jako co, na základě čeho jste se rozhodli? Zatím ne, no protože nás poslovili. Oni řekli, hele, vy máte pěknou hru, my máme málo her, my se teda máme dobře. Tak jsme to udělali, tak jsme teďko na hlavní stránce a tak asi všechno. A teď zjišťujeme, jestli se vůbec něco stavuje nebo tak. Dokonce nám i napsali z NVIDIA, že hej, my máme tadyhle shield, nechcete na to udělat pivo, my vám pošlem shield.
jasně, my jsem šil, si vzali šil a udělali jsme na něj port. A tam samozřejmě to funguje tak, je to stejně na Google Play. Ta aplikace akorát má podporu na šil, ale pro nás je to spíš jako hezký, že prostě si kluci s NVIDIA řekli, hej, pošlu na jim šil a máme na čem dát. Já se ještě teda zeptám, třeba PlayStation a tak, ty nám nepřál jako klasický velký? Jo, tak tyhle z těch konzole ty ne. Akorát teda s Microsoftem něco řešíme, ale to spíš co se týče toho Windows Phone, protože tam teď jsem mluvil TechCampus a to bylo, napište nám další rubriky úžasných aplikací a vám možná pošleme odpověď zpátky. A když se nám to bude dobře, pak vám dáme tady balík peněz na vývoj. A to se nám povedlo, takže vlastně jsme dostali na portu, na Windows Phone nějaký kapesní. A což si myslím, že je fajn. Každopádně teď mají nové něco, jakože cross-platformní aplikace, jenom na Microsoftu. Tak vlastně tam můžete potom dělat aplikaci, která poběží že na normálních Windowsech, na Windows Phone a na Xbox. Takže tam se možná nějakým způsobem dá dostat na ten Xbox, ale co se týče Sony, tam, jestli že to vyjde na Xboxu, tak to asi nemá smysl, protože to musí být exkluzivka, že jo, takže ten PlayStation asi potom bude možná až za tolik let, že už to bude starý, takže to vám nepovedlo. Ale ten Microsoft ku podivu díky tomu F-Campusu zareagoval pozitivně, takže tam to vypadá zajímavé. Já mám teda ještě jednu dotaz. Kolik třeba procent ze zisku dělaly ty vnitřní aplikace? No, to právě bylo hrozně vtipné, protože já nevím, jestli jste slyšeli nějakou přednášku o premium aplikací, o premium hra. Tak vždycky všichni říkají, že slabý reál je vlastně 10% z těch stažených, když z toho, co se vám stáhne, tak když 10% jí zaplatí, tak jste udělali geniální premium aplikaci. Jo, že to většinou si to prvé 5 až 10% jsou ty fakt jako top F in users. No. Tak to máme vlastně 10%. Ale někdo by streamoval, samozřejmě nemáme tak vysokou penetraci, jako mají prostě Candy Crush, protože ty remonty se mě do té reklamy rozlišuje mě. A je to návykově to vládne, protože je to podle mě hrací automat. Tak tam možná mají vyšší konverzi, to víc, ale s těma kostma, které v podstatě tedy považují za něco, co má nějakou hodnotu, protože jim to pomůže a protože je to nějakým způsobem něco, co jim zůstane. Tedy to jim nazývá závislost, protože vlastně díky tomu oni se dostanou na tý hře a mají ten pocit, že to vyřešili, protože to vlastně vyřešili. Tak tam asi zřejmě ta bariéra toho koupit si ten hrát je nižší, než když máte aplikaci, kde vlastně za cenu toho, že stejně brzo skončíte, si je multi vteřin zahrajete díl, tak si myslím, že takhle na to ty lidi reagují. Když jim nabídnete nějakou hodnotu, za to trošku peníze, tak to vám i vyhodnotu někdo může. A kdyby náhodou někdo měl zájem o práci, tak to vlastně nabíráme, protože dáme hodně trvání důváře. V podstatě není úplně podstatné, aby ten rozlišení zvětšení se mohl změnit, ale to určitě výhodou, každopádně co nezbytné je minimálně umět dobře C-šárku nebo aspoň C-čku a v podstatě mít trošičku nějaký zájem nebo povědomí o tom, co je to grafická karta a jak funguje. Hledáme lidi primárně na plný úvazek, což samozřejmě chápu, že by byl problém, ale taky jsme schopni nebo ochotni nějakým způsobem uvažovat o nějakým part-time nebo nějakým přídělku. Takže určitě pište na tenhle mail, který by nebyl napsaný, pokud někdo bude mít zájem. A za to je asi všechno. Takže kdybyste ještě něco potřebovali, zase můžete na mě obrátit, jak tady budu. A děkuji, že jste mě poslouchali a já jsem to vyzval.